Zdravíme všechny. My s Evčou jsme se dobrovolně přihlásili k této soutěži, která bude spočívat v tom, že tu máme pět různých témat a budeme muset vyjmenovat to, co bude potřeba, což zatím nevíme. A vlastně mezi sebou budeme soutěžit. Takže tak uvidíme, co nám připravili. Jelikož jsem starší, tak mám právo volby a nechám tě začít. Dobře, tak já můžu vylosovat, že? Já vytáhnu téma. Jmenuji české herečky. Na kolik si věříš? 8. No tak to tě nechám. Takže, můžu začít. Jiřina Bohdalová, Simona Stašová, Holubová, Něrgešová, Geislerová, Vondráčková si občas taky zahrála, Vondráčková, Lucka i Helča hráli ve filmu. Polívková. Osm. Dobře ty. Takže 1-0. Díky. Zaslouženě. Vyjmenuj země v Evropě. 20. No, můžeš začít. 3. No, odpočítej mi to ty. 1 teď. Portugalsko, Španělsko, Monako, Německo, Francie, Velká Británie, Irsko, Norsko, Finsko, Švédsko, Island, Estonsko, Lotyšsko, Litva, Česká republika, Slovensko, Maďarsko, Slovinsko, Chorvatsko, Itálie, Rumunsko. Dobrý už. Vyjmenuj spoluhráčky z Česká repre. Tak. 21. 22. Dobře, tak začni. Myslím to. 1 teď. Markéta Ringelová, Cehinová, Voňková, Votíková, Šlajsová, Vištejnová, Martinková 1, Martinková 2, Doha, Růžičková, já jsem úplně v háji, Sedláčková 1, Sedláčková 2, a Svitková. 5. Ne, to ne, to je moc rychlý. To je 22. Dobrý, takže vedu. To je pod tlakem. Takže vedu. Jo, vedeš. Vyjmenuji města v České republice. Jsem si hodně věřila, tak něco navrhni ty první. Já dám třeba 10. Tak to já dám víc. No, jako taky bych dala, ale úplně se mi nechce. Nechceš podržet, teď. No tak jo, tak já dám 11. Praha, Brno, Ostrava, Olomouc, Opava, Plzeň, Karlovy Vary, Český Budějovice, Liberec, Hradec Králové, Jilemnice, Vrchlabí, Špindlerův mlýn. To nebylo tak těžké. Nebylo. Mě jde líp, nechme spoluhráčky. Remízku jsme chtěli. Jo, chtěli jsme, tak se tak rozhodneme v posledním kole. Vyjmenuj anglické fotbalové kluby. Tak třeba 7. Tak já tě nechám asi zvítězit. Dobře, vyjmenuji to. Tak, Manchester United, Manchester City, Arsenal, Brentby. Znovu Chelsea, Leicester, West Ham, Tottenham. Máš 7. Dobrý. Dobrá. Já bych zase zazmatkovala. A s čím jsem si spletla to? No, Brembi, to no, není úplně. Ne, to jako daň, ale s čím jsem si to spletla? Asi. Možná. To už ne, spíš to je jedno. Prostě si vyhrála. Něco na botem. Ten fotbal mi moc nejde. Tak ještě jednou gratulace. Děkuju moc. Nejlepší.